Krásný den, jsem ráda, že sledujete Express Hradce Králové. Dnes se podíváme na největší investice ve městě a řekneme si, jak dopadl program Antivirus 2, kterým radnice podpořila podnikatele. Odlehčovací služba v Honkově ulici, nová sportovní hala na Pouchově nebo bytový dům na Pražské třídě v Kuklenách. To jsou jedny z největších investic, které magistrát letos dokončí. Uvolnil na ně 300 milionů korun. V tomto roce by také měly začít práce na novém fotbalovém stadionu a v plánu je inteligentní dopravní systém. Budeme tedy žádat to stavební povolení na jednotlivé křižovatky, a myslíme si, že z větší části by měl být dokončen v roce 2022. Přejde na systém dynamický, kde tedy budou řízena doprava tak, aby zkrátka město pokud možno bylo průjezdné. Jsou tam i další moduly, které budou obsahovat nějaké další dovednosti toho systému a zejména ho obnovíme, protože v zásadě dnes je na pokraji, řeknu, životnosti. Systém vyjde dohromady na 280 milionů korun. Letos začne i stavba lávky přes Labe u Aldisu. Tu ocení především chodci. Bude dokončena až v roce 2022 s tím, že je již jistota, že ji začneme realizovat. Čekáme pouze, až nám Československá obchodní banka předá ten pozemek, který jsme jí půjčili pro potřebu výstavby. V těchto dnech odstartovala taky další etapa rekonstrukce hlavní ulice na Novém Hradci Králové. Loni do silnice, chodníků a veřejného osvětlení město nasypalo 25 milionů korun. Dalších 45 ještě bude potřeba. Lenka Hindráková a David Záruba, televize V1. Nouzový stav v Česku skončí 14. února a vláda zatím nemá dostatečnou podporu opozice, aby ho mohla prodloužit. O dalším vývoji jedná v těchto dnech. Ve hře je návrat maturantů do lavic. Podle ministra Plagy by se tak mohlo stát v březnu, ale jen při pravidelném testování žáků i učitelů. Podle premiéra Babiše není reálné, že by kabinet omezil cestování mezi kraji. Asi každý si někdy zapomněl klíče a pak vymýšlel, jak se dostat zpět do bytu. Nepříjemné je, když se vám to stane v noci za hustého sněžení jako ženě v Hradci, která venčila psa. 2 hodiny se snažila sehnat někoho s náhradním klíčem, nakonec zavolala strážníky. Ti se chtěli do bytu dostat po žebříku, jenže jejich štafle byly moc krátké a tak vše vyřešili až hasiči. Do konce ledna mohli hradečtí podnikatelé žádat radnici o finanční pomoc v rámci programu Antivirus 2. Ten se nově zaměřil i na hoteliéry. Moc se jich ale nepřihlásilo. Jeden podnikatel si mohl říct až o 10 tisíc, hotely a penziony o 30 tisíc korun. Celkem dorazilo 360 žádostí za 4 miliony. Magistrát původně plánoval mezi podnikatele rozdělit o 500 tisíc méně. Byli jsme velmi překvapeni, že v podstatě těch poskytovatelů ubytovacích služeb se nám přihlásilo pouze 13. Pokud jejich žádosti jsou formálně správné, tak je budeme moci uspokojit všechny v této částce a nakonec nám zbyde ještě dost peněz pro ty ostatní, kde jsme zaznamenali převis. Hodnotící komise rozhodne, jestli bude ten příspěvek nebo ta dotace a pomoc poskytována podle počtu lůžek, ale to ještě není rozhodnuto. Do konce letošního roku jsou obchodníci navíc osvobozeni od poplatků za zábor veřejného prostranství a stále mohou žádat o slevu na nájemném. Peníze z programu Antivirus 2 by měly podnikatelům na účtech přistát na začátku jara. Lenka Hindráková, televize V1. A tato reportáž už je tečkou za naším magazínem. Já se na vás těším opět za týden. Mějte se krásně a brzy na viděnou.